Takže dobrý večer, dámy a páni. A dobrý den. Jsem tu s Pandou, sorry, to jsem nechcel, a s Adamem. Ahoj! Nasledanou. A dneska jdem si zahrát tu nejhorší mapu od Seria Cario, takže pojďme ještě na začátku, takže... Ale ten sklep to nefunguje. Aha, takže nefunguje. Tu má, by malo být ahoj. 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 Do kreativ si dá, no. Ok, počkej, jde paní skala to, no dobrý, už to není. Tak jdem na to, jdem skakat. Nesmíme umírat. Ne, doma, dal dole. Ne, sakryš, kámo, ty jsi dal sám dole. Kámo, my jsme si tam vydala spawn point. Nebo jste na mě zlí? Ani můžeme si dát spawn point. Jo, jsem tady, jsem tady. Já vím, ale tady bylo komando, nebo nebylo. Pojď. A on si tam dával spawn point. Ne, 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 sakryš to nejde. Vlastně tam není napísaný, že bysme, myslím, nemohli dát spawn pointy, teda spawn pointy, ale tak on, jako Šimon, ale... já tě tam udrem. Jo, já jsem to, pojď. Ale je to jako creative si dávat spawn pointy, prostě si dáš creative a zalečíš si tam, že jo, to je stejný, nebo tak podobný. Tak pojď, ale já to nechci riskovat. Akorát jakoby... Jo, já to dal, co je tohle? Lol, to se dá jednoduše cheatnout. Já jsem to... A počkej, ale počkej, já jsem toto nepozeral. To má být killa, nebo čo? Já nevím. Počkej, já tam jdu za tebou. Počkej, to nejde. To tady by to má být... Point. Jo, to je spawn point. Mě to napsalo, to je spawn point. Okay. On to nepíše, to píše jenom mě. Na videu to vidíte, ale... Ježiši Maria, to jsem nemohl skočit, to jsem fakt nemohl. Já jsem ještě na začátku, what the fuck? Jo, jsem tady. Já ne. Ale! Hele, tak se budeme na sebe počkat, tak já vás tady počkám. Ale... To vím. Aha, já nejsem dobrý. Já jsem myslel, že jsem poslední, to skočitě. Ale... ty. No pojď a daj si checkpoint. To musíš tvoj skokom. On má fakt hodí dole. Kamu, já mám nápad! Ok, tak já mezi tím idem do restaurace, tak počkejte. Ne, počkej na nás. Ok. On má fakt musel hodit vtedy dole. Nice, pěkně, a dvojskokom. Nice. Ok, tak já teda pokračuju. Tak, už iba Adam na těba. Dobře, pojdu. Ale já si chci dávat creative, lomeno tp 50, no dobrý, nedávám si creative, dobrý, pohoda. Padám! Au. Ne! Já to tam úplně odmětám hrať. Počkej, ještě? What? Mě to portuje pořád. Game bude co? Mě to portuje, to neplatí, jo? Sorry, já si nějaká reaky, co na to pozeráš, ale... Hele, tak, ne, dobře, to neplatí. Já se dám. Tak. Uka, daj si gimot se, aby to bylo poctivé, no pojď. No, nice, daj si ček. Pojď a dám, pojď, to dáš. Pojď, to dáš. Tady je rebr. Já vím. Pojď. To se dívalo na to. Já jsem tu novou mapu nepozeral, teda, srakar mapu, jsem tak dobře nepozeral a... Já tu Jolandu nebudem mít rád. Shit, ale toto... Ty ještě Jolanda, ne. Jo, jsem tady. Jo, já jsem spadl. Já jsem tam nevěděl, že tam je pas, já jsem to nekoukal prostě. No, okay. Ale tak to si mohl vidět ty bariéry, já jsem tam taky spadla, no totiž. No tak všetci jsme luzili. Ano, to tam bylo navštěvný. A pokud toto video bude mít 15 000 lajků, no tak to je dobré. Skákej, já tě busnu. Já vás busnu. Jo. Já to dal. Já se tě busnul, já jsem to jasně. Jasně, boostal si ma do voidu. Já mám jedlo. Ale jsi tady s náma, jo, takže nebreč. Jo, určitě. Jo, kámo, tolik jídla! Chcete něco? Tady není ten Zenda, ty vole. Hej, prosím, pomožte mi. Tady byl Zenda, okej. Kámo, sejdeme na večerač, ale... Hej, prosím vás, pomožte mi. Ale tady máme melony, chikungura a toto. Ok, to jídlo tady si necháme. No dobrý, seš tady. Okay. Hele, nebudeme zloději, takže to tam vrátě. Já jsem si dal něco.
A to poslední ten quiz musíme nechat čemu. Ne. To je easy. Ne, jo, tam je pas. Určitě, jo, kámo. Jeden ta, dala, kámo. Máš? Jo, já to dal. Ne, sakriš, aha. Tak vím, čo je nado mnou. Hlavně... Já jsem to dal. No ne, to easy, že jo. No stačí to double jump. Hej, tak boostněš ma panda, ok? Jo, a jinak panda je Čech a my dva jsme Slováci. Nebusu tě. Jo, já to dal. Okay, Šimon potom ma boostně, ok? Nebusne, nikdo si tě nebusne. Ty kokos, já to nemám dát. Já to nevím, dneska umrám. Hej, kámo, jsem zvědavý, za koľko fanušikova dají světový rekord. Já pro like potom. Počkej, já jsem si tam nedal spawn point. Nevadí, ale spawn point čakaj, si nemá. Čakaj, idem za vami. Ne, nemaj si dávat spawn point. Mal si si dávat na začátku spawn point. Jo, já jsem si dával. Já jsem ti tam dal spawn point. Jo, já to mám. Já jsem ti tam dal spawn point, nebreč. A jde ale i z vás. A potom jsem se vrátil, lebo jsem chtěl spawn point. Už jsem nebyl. Já už jsem byl teďka nejde. To je asi 5 bloků. Byl na tom Soul Sandě, či čo to je. No já taky. Ne, sakyš to. Teď ještě. Proč? Skočíte najlehší jump. Co? Nevím, skočit ten najlehší jump. Já mám mi skočit ten nejčí. Tak. Ale? What the fuck, proč? Okej. Ty jaké to nejde skočit. Jde to skočit. Tak to je velmi těžké. Je to jednoduchý. Kamu? Ale musím opět Minecraft. Mě zatváratí ty dvere. Ale to se dělá samotný plešet. Na můj mluvě. Jo, já to dal. To je jednoduchý. Já jsem padl do vajdu. To dal? Zkuste s rozběhom tam, kde prostě furt stojíte, potom skočí rychle na hlínu a potom má na to. Bože, proč je tady ten spawn? No a teda stadí, bum, rychle. Yes. Počkej, dobře, že jsem si otvoril inventár. OK. Počkejte na mě. Jo, tady je východ, dobrý. Poč. Já levitujem. To dáš. Od té hlíny to je lepší, to je. OK, tak to jde první. What? Aha. Já umím se svým blokama. Ne! Dobře víš. Tak to nevyšlo podle plánu. Nesmíme si dávat spawn point. A vlastně se pýtáte, že proč mám černobílou webku? To je hlavně 100! Ješ, nezavazaj. To je hlavně z toho důvodu, když jsem mal farbné. Tak to... Ne, já jsem mě držel Cotorolo. Tak to je... Tak to bude sekat, protože máš OBS-ko a nestreamuji s OBS. Jo, streamuji se s OBS-ko, hej. Já natáčím přes úplně neznámý program. Jo. To, nevím, jestli je to úplně program. Tak a teďka já. Ne, já to nedám! Ty si dám? Ne. Já jsem byl u toho slime boku. A toto jak ale? Proč? Jo, to mám. Já nevím double jumpy. Ne, Šimone, ten slime block nemáš. Jo. Já double jumpy nevím. Já to mám, hoši. No protože jsem úplně retardovaný. A počkej, tady máme být tlačítko. No to je tlačítko. Tak počkej na mě. Hej, já měsíc hrám znovu Minecraft a to rovno tu mám dávat double jumpy, jakože jste normální. Ok, já jsem zpátky. Po roku hrám Minecraft. Já jsem myslel, že... Šimone, já mám něco... Počkej, Šimone. No. Cheat mapy to není. Sakra, já umírám. Ne, doufám, že mi nepoznal věci. Dobrý. Dobrý. Jo, já jsem dělal. Ne, Šimone. Nečituj, prosím. Dobrý, já už se můžu zabít, ty vole. Já se zabiju, protože... Proč mám zase úplně někde jinde spawn point? Protože to dělá Šimon.
On jak jde dál a nečeká na nás, tak on nastavuje ty spawn pointy, že jo, úplně špatně. Jo no. Já jsem taky spadl. Jo, dobrý, jsem tady, hele, mám lehké řešení. Ale... Pojď. Počkat, 3, 2, 1, teraz. Ne, nič. Počkej, já. Spawn point, znamenáš A, no dobrý. No už se tady za... Ok, jdem pokračovat. Teď, dobrý, teď za... Shit, hoši, no toto ne. No to je to nejjednodušší část. Počkej. Tlačítka. Pozor! Ne, kamu to nejde? Já tady na tlačítko, jde to. Siriakary to udělám. A Siriakary to je Siriakary. Ne! Kamu, já jsem to dal balom na první boku. Cože? Jo, čudlík, ten nám pomůže. Já jsem byl blízko. Hele, ten ti ukáže jako, jak to máš udělat. Kamu on to dal, ty jsi to dal za míň jak Siriakary, on to dal myslím za nějaký 20. Ne, on to dal za 9 pokusil, mám pocit. No jo, ale... Ne, to no, jsem neskočil. Ale on to dal za 2, že? Počkej, já tě boostnu. Jo, vidíš? Ale čekaj, jak jsem vidět, Šimone, jak robí tě kvízy. Sakrýč, jaké kvízy? Na konci, jako mám on, tak to bude vtipná. Já to nevím. Já jsem to nekoukal, ale schválně. No to je jedno, ale my tě chceme vidět u těch kvízů. To je velmi těžké otázky. Ok, natačím už jednou zmiň. Proč já skáču tak blbě? Kam nevím, jak jsem to pak... Já to jdu vypočítat matematicky, jo? Když skočíš takhle... Raz, dva. Raz, dva. Raz, dva. Počkej, jak to jsem skočil? Já vím, jak to urobit lehčie. Ne, jak raz, jsem dva. To, ale jak jsem na to skákal? Počkám. Kamo, já už jsem to skoro měl. Počkej. Stají to vypočítat. Jo. Ne, nehitovat. Já nehituji. Jo, ne. Už jsem to taky měl. Já jsem to měl. Jo, aha, proto je tady udělaný toto, protože to máš jakoby se rozběhnout. Kámo, já jsem to skákal úplně špatně. Já jsem to dal, znova. Počkej, dajme si spawn point. Dobré. Nastavujeme hej, ale nenastavujte spawn pointy, bože, neklikej na to. Když na to klikáš. Nemáte zač. Ale tak čekej, no, Šimon ještě někoho má Šimon. No tak... No jo, ale ono to nenastavuje spawn point v té pozici, ale v jeho pozici. Jo, aha. Já to, no dobrý, my to musíme udělat sami, my to dáme. Já vás zatím počkám. Ne! Ne, jsi mi zavadzal! Tak počkejte na mě. Počkej, Šimon poslední. Ale vždycky, když bývá poslední, tak toho portám, jo? Daj si spawn point, Šimon. Daj si spawn point. Ale vždy, takhle, dáme dohodu, jo? Vždycky, když bývá poslední, tak ho portnem. Ok. Jo. Počkej, what the fuck? Já ten čo řešíš. Jo, what the fuck? Kamo, to je úplně jednoduchý. Ne, kam já jsem si to dala kraj! Ne! Tak čekaj. Kamo, ten design je ale hustý. Video. On to chtěl udělat jako nejhorší mapu, aby vypadala nejhůře, ale ona nakonec vypadá. Tak čekaj, Šimon, naportni na mě. Já to udělám asi takhle. Portni ho na mě, aby aj on musel skákat. Jo, okay. Jo. Daj si spawn point. Počkej. Ale já jsem to neskočil, já to chci ještě zkusit. Ale to je easy, to máš v pohodě. Jo, skočil jsem to poctivě. Ne, já neskáčem, já nevím prečo. Já, what the fuck? Bože. No, dobře. Panda, ne! Panda. Ne! Počkej. Hej, Šimon, koukej se na mě a nech tam potom panda přidá nějakou dobrou hudbu. Nech tam potom pán dá nějakou dobrou hudbu přidá, jak to budem skákat. Nějakou směšnou. Okay, já se musím dívat, já taky natáčím. Počkejte, nahýbejte se. Běžte na ten blok. Okay, bude i pán do pohlad. Dejte si spawn point. Ale ne já tak ho mám. Právě.
Já no mám spawn point. No dobrý, teďka, můžeme jít. Můžeme jít, můžeme jít. Počkej. Ne, to jsem mal! To jsem mal skočit. Ok, tak já se mám až jedničku. Kurně. Ty kokos. To bude na dlouho. Jo! Jo! Tak to... To bude na mojom pohľade. Tak to som zvedá. To daj na miniatúru. Ale ne, už idem normálne. Ale no tak! Jako really, to som neurobil. Tak, som tady. Ahoj. Nehejtuj. Ja vás neznam. Ježiši, ja sám spadnem na vlastnom jednom bloku. No nie teda na vlastnom. Ja neviem prečo ten medzerdy dávam tak nestalo. 2000 is lethal. Lethal. Ja ťa shodím dolu. Ne, však daj double jump proste. Ale ja neviem double jump, ja to hrám len mesiac po roku. Chápeš? No chápem. Ja som to neudial s double jumpem. Ja som tady toto udial s double jumpem a to s double jumpem neumím. Lebo ja neviem co to je. Ej. Ale ja mám jídlo, jo, takže sa nemusím dať. Ja ten double jump neviem urobiť. To je pad amat. Čimo ne, kopni sa pod sebe. Oh! No, jo, konečne. No a teďka skáču! Ská! Sparta! Ja som idiot. Okay, tak... Čakaj, portni nás tam, panda. Panda, portni nás tam. Ja to chcem postiť. Šimon, nech robí ten kvíz. Ne, musíte to dělat. Ne, jojojo. Já jsem tady ani jednou nespadl. Joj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 
Fortnitka. Chceš Fortnite? Jo, bylo by dobré. No tak počkám, až budeš na tomto bloku. Tak ještě, ještě jeden pokus. To bylo zajímavé, kdyby se teď. No. OK, tak má já ti barkný. Cheatuješ, ale OK. Takže... Mám. Jaká byla mapa? Jaká byla mapa? Jaká byla mapa? No to je zase velké rozmýšlení. Ještě porozmýšlám. Počkej, něco je tady není. Co jsi to pověděl? On to koukal 100%. No, čím on to koukal, lebo iba tak tam šel, že náhodou něco tu není? Špatná. Tak co jako? Co jako je? Je, promiň. A to je konec mapy? Jako? Ne, není. Najdi konec mapy. WTF? To je ještě post challenge. Čože? Kde je konec mapy? Ne! Konec mapy! Luka, to je konec mapy. Ne, to není konec mapy, najdi konec mapy. Halo, tu jsem ho našel. Jsem tady. On to čítl, ne, nejsi tady. Ne, ty jsi to čítl. Výborně, no. Tady, pojď dolů. Halo jo, a jdeš tudy. Jo, aha. Moje tlačítko, můj čudlík, můj ryb. Tak z tohoto videa bylo všetko. Konec Japone. Ta nejhorší mapa je nejhorší mapou. Nevidno ma, proč ma nevidno. Tak se mějte krásně a ahoj. Ahoj. Čau, čau.